Čau, ahoj, vítám tě tady v Novém Městě nad Metují a chtěl bych tě pozvat 31.5.2014, což je sobota, na druhý ročník zahájení sezóny v našem novoměstském skateparku. Čau, takže v tu sobotu se budou konat závody BMX MTB Freestylu, doplněný o taneční show, o doprovodný program v podobě soutěžíky pro diváky, o věcní ceny, přijedou holky od Red Bullu, rozdají energy drinky zadarmo. No a to je tak pomalu všechno a večer bude after party. Takže bychom chtěli poděkovat všem sponzorům, bez kterých bychom vlastně tuhle akci nemohli vůbec uspořádat. Jak hlavní, tak i vedlejší, samozřejmě všem sponzorům moc děkujeme. Dali ceny za neskutečné peníze a my si toho moc vážíme. Bez toho by to prostě ty závody vůbec nemohly být. Takže doraž. 31.5. Nový Město nad Metují. Skatepark, pecka, všego. Zase tak máme to.